Dobrý den. V tomto krátkém videu bych ukázal, jak je možné rozdělit jeden fyzický disk na více logických oddílů. Budu pracovat v operačním systému Windows 7, dojdu si na počítač a pravým tlačítkem spustím spravovat počítač. Objeví se mi nabídka, kterou vidíte na ploše, a mám tady možnost spravovat počítač a spravovat úložiště, případně ještě další služby a aplikace. Já si dojdu na úložiště a vyberu si správu disků. Objeví se mi disky, které mám k dispozici. Já už mám fyzický disk rozdělen na dva oddíly, C, kde mám operační systém, a D, kde mám data. Mám tady ještě místo, které není obsažené, není přiřazené k žádné oddílu, a to právě použiju. Pokud bych tady neměl žádné místo, musím si nejdřív místo vytvořit, a to tak, že zmenším nějaký oddíl, nějaký svazek. Pravým tlačítkem si označím D a zmenšil bych ho o místo, které je k dispozici. Ono by to chvilku trvalo, než se mi zjistí, kolik je místa k dispozici, takže to dělat nebudu. Už dopředu jsem si tady nějaké místo vyčlenil. A pokud stačí jenom vybrat pravým tlačítkem nový jednoduchý svazek a potvrdit, vybrat si, jak velký má být svazek, já nechám na maximum, mohl bych udělat i menší, tady máme minimální místo na disku, a potvrdím. Přiřadím písmenko, které má disk mít, třeba F-ko, a zvolím buď neformátovat, ale dřív nebo později bych ho stejně musel naformátovat, takže to udělá naději hned. O jaký typ formátování se bude jednat, jaký je systém souborů, velikost jednotek, a můžu pokračovat. Můžu to ještě pojmenovat, jmenovka svazku, třeba recovery. Potvrdím, dokončím. A vytvoří se mi nový disk, který můžu používat. Má velikost podle toho, co jsem si nastavil. Proč vůbec rozdělovat disk? Je to užitečné hlavně v tom případě, kdy chceme mít. Je to dobré z toho důvodu, že když se nám stane něco s operačním systémem, data zůstávají nepoškozená. Více o tom se dozvíte třeba i na Wikipedii, důvody, proč rozdělovat disk, anebo proč naopak nerozdělovat. A tady je vidět nová složka, můžu tam normálně kopírovat data. Třeba z Dčka bych tam mohl dát nějaké fotografie. A funguje to jako normální disk. To je vše, děkuji za pozornost.